První sezona areálu kempu Stříbrný rybník byla oficiálně zahájena v sobotu 27. června. Nový provozovatel, společnost Městské lesy Hradec Králové, návštěvníkům nabídl nespočet aktivit, jak strávit volný den a okusit na vlastní kůži novinky, které lesníci pro veřejnost v kempu připravili. Otevřena byla Gladiátor Arena Laser Game. Děti se mohly nechat pomalovat na obličej, ale bylo toho daleko více. Je tady vidět, že přibylo plno vlastně skákacích prvků i pro ty nejmenší. Jsou tady různé buginy na ježdění na elektriku mezi stromy. Je tady petangové hřiště, vodní polo, budou se dneska stavět vodní hrady na vodě. Už se připravuje prostě ta sezóna a vrcholí přípravy, pak zase začneme pracovat intenzivně až na podzim s nějakýma úpravama dalšíma tohoto parku. V kempu bude přes léto fungovat řada nových sportovišť. Návštěvníci mohou využít i půjčovnu přímo v areálu kempu. Tak jako v té minulé sezóně jsou tady horská kola, elektrická kola, jsou tady koloběžky, přibyly tady elektrokoloběžky, elektrokola a celopéra, neboli celoodpružené kolo. Plus nově tady přibyly kánoje, pak nám tady přivezli nové kárky šlapací. Kárky šlapací tady byly minulý rok, ale se doplnili, obnovili se, novější a novější. Máme tady longboardy novější zase a jako novinku tady budeme mít atrakce na vodu, ledovec, pak tam máme trampolínu na vodu a jako poslední tam máme banán na vodu. Na vodní hladině mohou návštěvníci areálu vyzkoušet vodní polo. Po celou letní sezónu tady bude nainstalováno hřiště pro tento vodní sport. Během té nadcházející sezóny celé léto tady plánujeme mít natažené hřiště a kdokoliv, kdo přijde, tak se tady od nás může půjčit balón, může si tady zahrát polo. Dost často tady budou naše děti, budeme tady mít i příměstský tábor a kdokoliv, kdo si to bude chtít vyzkoušet, tak není problém. Nový provozovatel Městské lesy Hradec Králové během půl roku zcela změnil tvář kempu. Každé místo areálu prošlo úpravami, od zeleně, pláže až po chatky i restauraci. Nová je také recepce kempu a lesníci na změnách stále pracují. Přibyly tady ty dřevěné převlíkárny, co jsem chtěl vlastně vyměnit za ty železné. Jsou tady vlastně daný do pořádku úplně ten tobogán, ten byl předán včera vlastně k provozu. Opravujeme ty sociálky, dokončujeme venkovní opravy prakticky vlastně těch ploch. Jo, takže to, co jsme chtěli stihnout dříve, byly sociální zázemí místo těch výhledových retro věcí, co tady byly, což nestíháme tak úplně podle termínu, jak jsem si myslel, ale do 14 dnů budou vlastně venkovní sprchy a malé zázemí tady u pláže, aby lidé se mohli zase osprchovat a dojít si na záchod. Na oficiální otevření kempu dorazily stovky lidí a celou sobotu se aktivně zapojovali do nových aktivit. Vyšlo i počasí a den byl zakončen hudební produkcí a příjemným posezením pod širým nebem.